Takže ahoj přátelé, já vás vítám u dalšího videa ze hry Farming Simulator 22 a jsme tentokrát na nové mapě Lekníny verze 1.1. Opravdu můžeme vidět, že mapa je nádherná, ale to si všechno ukážem. Takže tady, jak můžete vidět, tak tady jsme přímo na svojí farmě, takže tamhle máme nějaké ty sila. My se ale podíváme tady na bioplynovou stanici, tu tady máme taky v takové menší podobě, ale mně se to mega líbí. Zase to nemusí být tak nějak jako až moc velké, pro naše účely bohatě to stačí. Bioplynová stanice s výkonem 99 kW, takže bohatě stačí pro ty naše účely určitě. Líbí se mi, že to je zakomponovaný jako v lese, taková ta česká prostě klasika. To právě proto miluju tuhle tu mapu. Tady se můžeme vlastně podívat, tady dole hnedka máme silážní jámu. No, tady se taky něco přece jenom vejde, takže to je super. Jsem nejdřív teda koukal vlastně na co to je, myslel jsem si taky, že to bude na ty balíky a tak, ale tady to je normálně klasická silážní jáma. Neboli na siláž, jo, takže OK. Ale jo, ono se to tady hodí, je to pěkný, mně se to fakt líbí. Takže super. Tady si můžete vlastně dávat stroje, nebo ještě tady něco třeba si přidat. Nějaké ty budovy. Nějak místo tady určitě je, takže není problém, ale viděl bych to spíš tady odstavit nějakou techniku a tak. Opravdu ten prostor je tady skvělej. Mně se to strašně fakt líbí. A proto jsem tuhle tu mapu opravdu chtěl hrát, až bude ta verze 1.1, protože to je prostě mega. Tak tady jsme zhruba v prostředku naší farmy. Takže tady si můžete asi taky dávat nějakou tu svoji techniku. Přece jenom místa je tady opravdu hodně, hangárů taky, jako tady třeba. Takže kam dát svoji techniku, tak to už víte, tady opravdu není jakoby problém s tím. Takže tomu říkám prostě paráda, že technika nebude moknout a to mně se líbí. Takže to je super. Tady máte ty ohromný sila, takže tyhle ty velké tři sila, to jsou fermentační věže. Vypadají úžasně, mně se líbí prostě, jak je to špinavý takový, jo, starší takový ten typ. Mně se to fakt mega líbí. Samozřejmě stavební materiál takovej. Jo, tohle je prostě jako mega. Pěkný, starý palety, pěkně, eurovky. Je to prostě bomba. Co ještě tamhle vlastně máme taky silo, jsem vám zapomněl ukázat, takže jdeme se na to pořádně podívat. Tak a na farmě tady také najdete svoji čerpací stanici, takže už se nemusíte bát, že vám někdy dojde nafta, tady to je úplně v pohodě, je to krásně po ruce a to je to prostě nejlepší. Tak a tady máme svoje vlastně auto, takový malý Jeep. Klasicky se hodí, i když nevím, jestli ho budu úplně jakoby používat, uvidím. Spíš a většinou budu sedět v traktoru a nebo někde v hospodě se budu válet po stole, ale uvidíme, jo, bude to takový zajímavý. Bude to hlavně nový dobrodružství, takže uvidíme. Tak, tady máme další naše silo, takže hele, my jsme zásobení, že prostě úplně jsme v pohodě, ale jako říkám, těch sil není nikdy dost a vždycky se to hodí, takže tím lépe, samozřejmě pro nás. Takže to je mega pecka. Tady ještě uvidíte takový bordel pod těma fermentačníma věžema. Tady máte klasický ten stavební materiál. A je tady docela jakoby i ta možnost, že vlastně když tady pokácením tohoto sloupku motorovou pilou navždy odstraníte nepořádek na farmě. Ale pozor, tato akce je nevratná, takže dejte si fakt bacha. Je to super, já to zkoušel. Uříznete sloupek, klasicky vám zmizí tenhle ten bordel. No a potom tady máte další samozřejmě, je to to stejný.
A když to taky uříznete tento sloupek, tak vám zmizí jakoby ty budovy a můžete si vlastně jako de facto postavit tady farmu podle sebe. Což si myslím, že je taky prostě pecka. Takže my projdeme tedy. Mě tahle ta mapa opravdu, jak už jsem říkal, zaujala už hodně dávno. Líbí se mi to mega. Takže tady, jak můžete vidět, koukáme na svoji farmu ze zhora. Já už jsem nastartoval svůj dron a můžete vidět, funguje úplně nádherně, je to Maverick, ale je to prostě nádhera jako jo. Ještě samozřejmě můžeme vlítnout neboli vzletět ještě vejš, abyste si opravdu mohli udělat takovou představu. Farma je taková jakoby menší, ale pro ty naše účely, jako jak říkám, bohatě to stačí. Těch polí je tady opravdu hodně, ani jsem se pořádně nepodíval kolik, ale jak můžete vidět, tak je toho prostě strašně moc jako jo. A na to, že to budu hrát sám, jako v single playeru, to bude sakra výzva. Ale já mám výzvy rád a jako proč ne jako. Jo, můžete vidět, opravdu krásný. Se na to podíváme samozřejmě trošku. Opravdu autor si dal opravdu strašně hrozně moc práce s těma vychytávkama. Je to až neuvěřitelný. Ale hlavně, co jsem tak nějak jakoby zkoušel, tak fakt to funguje, všechno je mega. A to je důležitý. Jo, vidíte to převýšení těch polí prostě, jo, je to prostě fakt reálnější, jo, je to, jak říkám, není to fakt taková ta blbá placka. Jo, vidíte, jo, to je prostě pěkný. Nezdá se to, ale ta mapa je sakra obrovská a budu mít opravdu co dělat. Tak a tady to je co, takže my se na to podíváme. Takže to je mlékárna a můžete ji mít za 1 800 000 zhruba. Takže to je taky mega. Takže vypadá taky luxusně, opravdu jo. Takže toto je mlékárna. Pěkný. Hele, vemem to tady tudy. Tady se mi strašně líbí, jak autor zapracoval ty malé ostrůvky, jako ty lesíky. Tady se to absolutně krásně hodí. A dokonce i u nás to tady je na jednom poli. Vypadá to vždycky jakoby... Hlavně tady to fakt jakoby sedne, jo. Takže... je zase bouda. Takže super. Jo, prostě zase o kus dál to vypadá jakoby... Ta realita je prostě potom... jakoby příjemnější. To se mi strašně líbí. Jo, nebát se to a prostě využít jakoby tu ten reálný pohled prostě a dát jí do té hry, to je vždycky to nejlepší, co může prostě být. Vidíte, jo, fakt to tady prostě sedí úplně nádherně. Tady máte dokonce i parcelu, tady si můžete prostě postavit to, co chcete a to, co byste rádi. A nemáte to tady, takže můžete si do toho pustit, do nějaké té stavby a proč ne? To už je jenom na vás a na vaší fantazii, takže to je skvělý. Tak tamhle máme les, takže tady se taky asi člověk docela dost vyřádí s motorovkou a se dřevem. No, hele, určitě jo. Rád bych to taky i vyzkoušel, i když to už jenom jako vedlejší produkt samozřejmě. A radši bych jezdil prostě s traktorem nebo s kombajnem, to už je jedno. Ale můžem sem tam někdy vyzkoušet něco nového, to je jako, tomu se nebráním. Ba naopak, jsem vždycky rád, když něco můžu vyzkoušet. Tak a teď jsme teda kde, protože tady to vidím vlastně poprvý. Vypadá to na nějaký vepřinec. Není to? Hele, tady máme kočku a abych to ještě trošku vlastně tak nějak uvedl na pravou míru, tady těch koček je tady o něco víc, teď nevím jestli 20 na celé mapě a každá kočka, když ji takhle uvidíte a seberete ji, tak vám vlastně přidá peníze,
nějakých 50 tisíc, teďka nevím jestli korun anebo dolarů, ale asi když máme koruny, tak přidá asi koruny, to je jasný. Uvidíme. Já to vyzkouším, jestli to vůbec půjde. Hele, tak jo, tak to něco přidalo. 1 271 000, sběratelský předmět. Našel si první zatoulané kotě. Pokus se zachránit zbývajících 19 koťat. Gratulujeme, našel si Blacka. Já si myslím, že jo, ale proč ne? Tady mi to tak nevadí, jako to bylo na těch základních mapách, jakoby tý 22 farmingu. Tady to má aspoň trošku nějaký ten náboj, nějaký jakoby ten, jo, zase je to něco jiného, než prostě na těch základních mapách, jak to tam prostě dali vývojáři. Tady se mi to líbí daleko víc, ten nápad a to celý. Takže to je pěkný. Tady to se mi celý, ta budova líbí, jak je to špinavý, jak se to sem fakt hodí, jako jo. Je to zelený prostě takový žabinec, jakoby nádech té patiny celkově, jako jo. To je fakt mega, jako. To je pěkný. To je krásný. Takže a co to teda jako tady je? Tady to vypadá nějaký silo a že mi nějaký vepřinec? Tohle, přátelé, vypadá opravdu jako vepřinec. Jo, jasně, takže přátelé, my tady máme vepřín. Takže to je úžasný. To sem taky kluci dali. Takže jako klobouk dolů. A tím lépe samozřejmě pro nás. Se na to mega těším. No jo, hele, koukejte. To je pecka. To je pecka. To je pěkný, no, ty textury, ty bláho, jako smekám. Jako klobouk dolů, teda, jako. Jsou teda hodně reální. Ale takhle by to mělo prostě být, jako. To se mi líbí. Nebojte, podíváme se dovnitř, když tak, určitě. A tady se akorát podíváme ještě přes to, takže. Takhle. No a tady vlastně si můžete samozřejmě dát taky svoji techniku, stroje a tak. Takže to je úžasný, tady bude asi močka, že jo. No, hele, taky pěkný. Kolik pak se tady vejde zvířat asi? Tak, a teď jsem odevřel a už jsme tady, takže zdravím vás. Bohužel nikdo tady není, samozřejmě. OK, ale mělo by to možná jít ještě druhou stranou, nebo tady těma dveřma? Jo, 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 OK, já jsem se splet, takže zavřeme tyto dveře. Nejde. Moment. Jo, bacha, ty bláho. To bylo těsný, to byla gilotina. No, ale jako, tady to budou mít pěkný. Vepříci. No, hele. Já budu tam lezdit na poli, ty budou na mě koukat. To bude super. Ale jo, hele, pěkný, takový moderní. Ty trámy jsou krásný, to se mi líbí. No, je to pěkný, čověče. Super. Tak jo, hele. Takže tady těma vlastně otvorama to vždycky vylezou vlastně na tu pastvu tam, takže to je super. No, fakt jsem z toho úplně natěšený. To, co z toho vykouzlili teda, jako klobouk dolů, to je pěkný. Ta mapa je opravdu obrovská, jako. To je něco neskutečného. Hlavně se mi líbí, že je fakt jakoby reálná, prostě. Akorát zase je divný to, že třeba tady nejezdí, vlastně jakoby není tady doprava. Někomu samozřejmě ta doprava vadí, mně třeba nevadí, já jsem úplně v pohodě. Já se to totiž zase představuju tak, aby to bylo více reálný, ale jako rozumím tomu, že když někdo, jako, že když třeba ty auta prostě někoho bourají jakoby pořád a to, a někdy je to právě jakoby spíše na tu škodu, no, jakože chcete třeba někam jet a teď jste tam prostě zaseklí, jo, jenom kvůli té dopravě, já to chápu, to jako určitě. Udělat takový kompromis, no. No a tady se nacházíme vlastně přímo jakoby v obchodu. Tady si vyzvedáváte věci. Tady koukám, že kluci zapracovali vlastně na tom, že tady si dokonce můžete hnedka vlastně ten stroj spravit, takže to je úplně úžasný. Když koupíte vlastně nějaký stroj, který je třeba se slevou, pár nevím, 50%,
a bude trošku samozřejmě rozbitej, hned si ho tady můžete spravit, takže nemusíte nikam jezdit, a to si myslím, že to je hodně dobrý, jako pěkná vychytávka, to se mi mega líbí. No, tady můžete přímo do obchodu vlíst samozřejmě, to je taky super. No, prostě klasická taková dílna, ale mně se jako fakt, jako k tomu to jde, je to pěkný, fakt povedený. No a tady je skvělý to, že i tady si můžete normálně ukryt před deštěm prostě veškerou tu techniku, nikam se nemusíte plahočit. Jo, tomu říkám prostě pecka, jako tady těch strojů se vejde prostě hromada a nevěřím tomu, že to budete mít plný jen tak. Takže fakt to stojí za to. My jdeme tedy hnedka tady vedle. A co pak to tady na nás kouká? Vypadá to na nějaký olej. Naturál olej, naturální olej. Tady se vyrábí olej. OK. Podíváme se ještě, kolik stojí. Takže tenhle ten objekt, neboli ta továrna stojí, je to lisovna oleje, takhle je to. Já jsem si nemohl tak nějak vzpomenout. Ani neumím anglicky, takže tady nebudu dělat haura. Tomu nerozumím. Ale stojí to 2 miliony, no ty bláho, to je teda hezký, pane. To je teda pěkný. Ty bláho, no se to nezdá normálně, ale musíme najít prostě nějaký ty koťata. Tady mě to třeba baví, to je úplně v pohodě. Ty koťata samozřejmě prej se dají najít tak, že, jak už jsem říkal, když někde uslyšíte kňourání, neboli mňoukání, kňourání nevím, ale jo, když někde uslyšíte mňoukání, tak někde poblíž je kočka, no a když ji prostě najdete, tak klasicky prostě máte za ní opět nějaké ty peníze, takže já si myslím, že proč ne, určitě jako do tady toho i půjdu, protože budu mít aspoň nějaké ty penízky, to se určitě hodí tady do začátku, protože si budu chtít koupit nějaké určitě to, nějaké to pole, takže proč ne, hele. Takže lisovna oleje, tak to je paráda, hele. Jako pěkný, velká budova, krásný. Ty panely okolo, opět. Přesně, to je ono. Taková ta vesnická, česká, klasická, taková retro jako mapa, to se mi mega líbí. Takže tamhle jsme taky byli, jinak můžete vidět fakt ty pole, to je obrovský lány prostě, tady by se uživilo snad 50 těch tyhle řidičů, to bude úžasný. Tak tady máme vlastně další bioplinku, že máme tady vlastně raz, dva, tři sila a tamhle velký silo. No, mrknem rozhodně na to. Opět to vypadá famózně. Mě docela překvapují teda ty textury. To je jako docela fakt jako luxus. Já se omlouvám, ale jako tady jde o to, že nejsem jako zvyklý hrát farming. A proto nějaký věci jako docela koukám, jakože to je jako super. Takže dobrý. Takže trošku si zaletíme samozřejmě blíž, aby jsme na to mrkli. No, tak sem se rozhodně něco vejde. To jako na 100%. No, tady do té taky teda, jako to je teda rychta, ono se to nezdá, ale je to sakra velký. No, takový špinavý, krásný, hele, luxus. To je přesně můj ten styl takovej. Tady to bude asi stejný, že jo, ta bioplinka. Asi stejná jako vlastně to celý BGAčko jako u nás na farmě. OK. A už nás svolávají na oběd. Slyším zvony, ale nejsou to poslední zvony, teda doufám, že co slyším. To je hustý. To bych taky chtěl říct, že tady jsem, když jsem koukal na ten livestream, tak kluci tam si dali asi hodně velkou práci, protože tyhle ty vychytávky, to je právě něco, co strašně obživí prostě celou tu mapu, jo. To prostě je to tak. Hele, tady to vlastně nepíše, kolik, jaká je kapacita. To se dá asi zjistit jinde, že jo. Já se ještě na to budu muset někde zvyknout, prostě jak se to dá zjistit a tak.
Všechno se dá naučit, no, chce to čas. Takže jo, hele, tohle bychom taky viděli. Tak jo, přátelé, tohle bylo BGAčko. Taky zatraceně povedený prostě a... Dneska se omlouvám, ale jako dneska se nedá ani hanit. Protože ta mapa je prostě dokonalá, jako. A to je přesně to, co mám rád. Taková ta stará klasika, česká, ještě se tomu vlastně dá říct i česká. Což je úžasný, když jsem vlastně hrál tu mapu Ameriky, ten Elm Creek, tak jsem se, jak už jsem říkal, tak jsem se těšil na to a říkal jsem, až bude nějaká česká mapa nejlépe, tak potom bych šel z toho Elm Creeku právě na takovouhle podobnou mapu. No a vidíte, bylo to tak měsíc a máme tady Lekniny, mapu, která opravdu dokáže splnit nějaké to přání většiny fanoušků, tady fandů nějakých, co se týče farmaření, takže to je úplně úžasný, jako. Ten, kdo má motorovku, tak si tady fakt užije, protože to je fakt mega, jako. Ten les je tady ohromnej, ale což je dobře. Určitě se dá i tady ta mapa ještě více vylepšit, ale to určitě samotní autoři vědí. Tady máme váhu, tak to je pecka. To se mi líbí. A když tam stojím já, tak nefunguje. No, hele, budeme rádi, že nefunguje, protože jak jsem žral přes Vánoce, tak to by toho ukázala až moc, takže to nebudem radši pokoušet. Takže jo, hele, zase klasický prostě panely okolo, což není na škodu a tady to úplně nádherně padne. Fakt nádherná fotka. Takže to je mega. Tady, ohromný sila. A co, kde vůbec vlastně jsme, protože já fakt teďka nevím, co to vlastně bude. Tady mají vlastně logo Lekniny. Tak teď se teda omlouvám, ale přesně ani nevím, co to vlastně, kde to jsem. Prostě sem dovážíte vlastně veškerý obilí. No, jsem to zkrátil. Takže fakt nevím přesně. Takže sem si to prostě navozíte asi. Takže to bude asi výkupná. Vypadá to. Asi ano. Mrkneme na to, tady něco není, to je jasný. No a my jsme tedy chtěli ještě, když už jsem tady, a ještě se tady podíváme, tady okolo hradu. Takže jdeme na to. Tady se mi strašně moc líbí, že tady to nehnali nějak do extrému, že tady je prostě klasika, nějaká jakoby tráva. Tohle je jako pěkný. Jo. Takže to je pěkný a můžete vidět, že to krásně dotváří tu atmosféru. To jako fakt to tady sedí opravdu jak prdel na hrnec a tomu říkám panorámata teda. To je krásný, opravdu jo. A tady jako je zvláštní to, že tady ten hrad se mi líbí daleko víc na téhle té mapě, než na tom, já to ani nedořeknu, jo, protože ani nevím, jak se ta mapa jmenovala, Hout. Já nevím, fakt nevím. Ale na té základní, mapě, jak byla ta mapa, je to úžasný. Tady je to fakt mega. Takže to je paráda, že to sem dali, že tady je zase něco jakoby víc, navíc. Tady máte dokonce ohradu, takže to je úplně mega. Mega paráda, to se mi fakt líbí. Tady můžete doplňovat samozřejmě. Jo, takže to je skvělý. Se můžeme starat tady samozřejmě, co tady dáte, takže krávy, ovce, všechno možný. Tady samozřejmě musíme se podívat k našemu vyhlášenému rybníku. Akorát doufám, že tady na mě nevyskočí rákosníček. A slyšíte ty zvuky? Pěkný, ne? To je prostě pecka. Zase jsem řekl pecka, no tak se nezlobte, ale je to tak.
No, ty, aby nebyly čelisti. Du, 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 du. Tak třeba se tady jednou zarybaříme, uvidíme. Tak jo, hele. Tady ještě akorát vám chci ukázat, tady je vlastně parkoviště. Tady vlastně jezdí samozřejmě lidi se podívat na tento hrad skvělej. Takže to je. Tak a tady už jsme opravdu na tom parkovišti. Tady můžete vidět stání pro několik aut. Můžete sem dokonce přijet třeba i s kombajnem. Není problém, tady se meze nekladou. Takže jo, hele. A tady už máte kámen. Na tomto kameni je vytesané. Autor mapy je Smety. A potom jako veliká pomoc, kterou a další kluci, kteří pomáhali na této skvělé mapě, Kudis.cz a Sniperkitten.cz, že to je skvělý a těmto borcům bych chtěl poděkovat za tuhle tu skvělou mapu, protože je to přesně to, co jsem vždycky chtěl a já doufám, že si užijeme spoustu srandy, spoustu dobrodružství a tak celkově, takže děkuju a uvidíme, jak to půjde dál. No a co bych vám ještě ukázal, určitě jsme na něco zapomněli. Nebojte, ještě toho je opravdu spousty. To jsou scenérie jako z filmu. Mu říkám panorámata. Tak to je fakt pecka. Tak, tamhle jsem si vlastně nevšiml a hned se na to podíváme, protože to stojí taky za to. Tak a tady vlastně můžeme doplňovat vodu zvířatům, takže to je taky skvělý a fajný. Tak a tady už slyšíme kočku, takže to je náš sběratelský předmět. Takže ahoj, Číčo. Gratulujeme, našel si Felixe. Tohle se mi taky strašně líbí, jak kluci si s tím dali prostě jako práci a pojmenovali prostě ty zvířata, jo. Není to jako, že prostě jenom napsaný našel si kočku, jo, ale našel si Felixe. Prostě jako má to ten nápad, má to ten for prostě a o tom to je. Bylo by asi skvělý zabrousit trošku sem. A teď poslouchejte. Slyšíte to napětí té elektriky? To je úžasný. To je prostě bomba. To jsou prostě ty niance, takový jako... Tyhle ty malý detaily dělají jakoby z té hry strašně hodně jako. Ta reálnost je prostě úplně někde jinde potom. A to je prostě mega. No, tak tohle, to mě taky potěšilo celkem super. Tady se mi strašně líbí, jak si s tím vyhráli, že to prostě svítí. Prostě ta krajina, ty pole, to tady prostě strašně krásně zapadá. Je to úžasný, jako. Ty bláho, to svítí, to šajnuje jak krása. Ty kráso. Jsou ksenony, nebo já nevím, co to tam je. Úžasný, jako. Super. No a tady... Tady máme vlastně pilu. Hned vám ji ukážu. Takže tady všechno kolem dřeva. Tady se opravdu nějaký ten fanoušek, který by chtěl rád dělat dřevo, tesařinu nebo cokoliv, truhlařinu, tady najde úplně fakt všechno. Je to úžasný. Je prostě pecka, jako já to říkám fakt, ale to je bomba. Jo a tady poslouchejte, jo. Ty zvuky. To je bomba. Jo, je štěpka nebo co to je, že jo. Hele. Tady už jsou pěkně nařezaný. No, to musel být teda. Hele, tady jsou starý palety. Ty jejich chlapi tam řvou, hele. Pila je opravdu krásná. Ale někde slyším kočku.
A zajímalo by mě teda, kde je ta kočka. Někde je poblíž. A nebo není tady? Tady není. Kočka někde je, určitě. Tak, tady máme pěkně dřevo se skládaný. Krásný. My to takhle obejdem pěkně. Vidíte, je to opravdu stará pila. Taková ta klasická. Sem prostě přijedete. Sem to hodíte klukům tady na pilu a oni vám to už zpracují. Takže to je skvělý. Takže jak můžete vidět, toto je taková ta klasická stará pila. Vypadá to jak kravín, ale strašně se mi to líbí. Takový opotřebovaný všechno a to. Jo, strašně to krásně tady ladí, hlavně tady hnedka jak je les. Tak je to velice příjemný. Tady máme přejezd přes vodu. Upřímně teda nejsem si jistý, jestli 5,5 tuny, jestli by to zvládlo tady to, ale... Možný je všechno, ale je to takový komický a krásně to k tomu funguje. No, těch polí je tady fakt mega, to je přes 50 polí jako. Já ještě potřebuji pochválit za tohleto, za tu mapu. Opravdu tahle ta mapa, ta jako, to je poprvé snad co vidím jako mapu, tak jako krásně udělanou. Kouká se na to jako strašně moc pohodlně, jakoby, jo? Je to takový čistý, nebolí vás oči a tak. Dokonce vlastně i když jakoby zazumujete, tak je to hodně, hodně ostrý všechno a tak, takže jako hodně pěkný jako. No jak říkám, dneska prostě musím chválit, protože jako člověk si asi ani neumí představit, jak tohle ta takováhle mapa, budování takovéto mapy musí zabrat strašně hodně času jako. Je to až neskutečný prostě. No a tady už se blížíme vlastně tady tomu objektu a to je taková jako vodárna, nebo je tam vlastně v tom voda, takže to tady úplně taky krásně sedí. Vy si tady hnedka z té vodárny můžete vlastně brát vodu. No tak to je ale pěkný, jako proč ne? To je super, opravdu super. Tak to se mi taky líbí, opravdu jo. Takže tady máme opět nějaké to silo. Ale koukám, že bude asi nefunkční a je tady dané jen tak, jakoby do počtu, protože tady nevidím nic, nějak jako nějaký trigger, aby to tady bylo. Ne. Takže OK, nic. Tady vlastně příjezdová cesta. No, tak to je hodně pěkný. Se mi líbí tahle texturka, tady si fakt vyhráli. My se konečně jdem podívat na ten novej kravín, protože... To prostě jsem vždycky chtěl, kravín, a vypadá, že tenhle ten je sakra nějaký novej, teda tady budou mít opravdu krásný výběh ty zvířata, takže to je pěkný, fakt se mi to líbí. Já se akorát tady podívám, jestli tohle je funkční, ale vypadá to ne, že ne, že to je daný jen tak jako pro okrasu. Takže jo, hele, super, hele, tady je kočka, potvora jedna. Ahoj! Gratulujeme, našel jsi micku. No, tak je to fajn určitě, protože hnedka vidíte, jak krásně se dají sebrat peníze, ale tady mi to fakt nevadí. Jo, ale na těch základních mapách mě to fakt nějak štvalo. Tady to má nějakou logiku, příběh prostě, jo, nějakou takovou prostě dá se to. Tady můžete vidět, jak se to krásně tady hodí, prostě sem. To je úplně úžasný. Nám už nebrání nic jiného v tom, aby jsme se konečně podívali do našeho nového kravína, našeho nového družstva. Takže zkusíme to tady třeba. Hele, už to jde nahoru. Sakra. No, hele, tady je snad úplně všechno. Tak, to je paráda. Tady je výběhů a všeho možného, letáme se, bude dělat si mlíko, nebo já nevím. Nerozumím tomu úplně. Takže jo, sem přijedu, pěkně to tady vysypu. Tady jsou žlaby. OK, voda, klasika.
A můžete fakt vidět, že těch zvířat tady je jako hodně jako. Jsem chtěl říct hodně moc, ale to bych vypadal kde byl. No a tady mají krásný výběh, si myslím, že je úplně ideální pro ně. Co pak máme tady? Tady bude asi samozřejmě močka, že jo? Takže tady budeme vyvážet. No jo, tady se autor opravdu opět vyhrál, to se mi líbí, to je pěkný. Tak tady kluci dali opět pás. Je někdy blbý to, že když se ty věci jakoby vidějí dvakrát, že to není jako dobrý, ale tady je to úplně v pohodě. Takže proč ne? No a tady to vymysleli tak, koukám, že tady dali prostě jednoduše prostě opět přístřešek pro ty stroje a já si myslím, že tím nic neskazil člověk. No, OK, takže jdeme dolů. Tady to vypadá na silážní jámu, hele. No, silážní jáma je celkem taky velká. No, a budeme ji mít vlastně akorát pěkně po ruce. Tady, co se týče zvířat a tak. Takže to je taky skvělý. No a tady jsou opět ty panely. Vidíme, to je rozflákaný prostě. No a vyhozený starý pneumatiky ještě. Tak, to je fajn. No a tady už, jak je vidět, tak tady už se asi píšou vejplaty. A tak celkově. Tohle je brána jak z toho, z vesničky má středisková. Pěkný. No, skvělý. No jo, to jsou fakt, je to krásně udělaný, ta krajina. Pěkně to dotváří tu atmosféru. Tak a my se ještě podíváme na ten seník. Takže tady máme taky z panelů nějakou jakoby cestu. Tady máme asi kapličku tamhle. Ono se to nezdá, ale tady ty pole jsou taky pěkně drahý. Hlavně kor, když to máte vlastně jakoby nastavený ty ceny na korunu, normálně klasickou. Jak je někdo zvyklý na dolar nebo tak, tak vám to ani nepřijde, ale jak je to převedený, tak to je teda randál. Ale v pohodě. Takže tady máme klasický seník. Takže tady to pěkně můžete normálně to vyklopit. Asi turbína to veme a, a je to na pohodu. Vím, že kluci akorát něco říkali, že tam ten, když to tady vysejpáváte, tak byste to měli vysejpat spíš sem trošku, tady doprava. Ale uvidíme, třeba zase bude další verze, bude to víc opravené a tak, ale zatím jsem strašně moc šťastný, jak to je a tak. Takže jo, hele. Jinak taky starý takový klasický seník. Další kapličku. Taková novější už, krásně vystavená. Rok 2018. Můžeme vidět, ještě na tom je štuk. Krásně, krásně seštukovaný. Pěkný. To se mi líbí. Pěkná práce. My už si tady kráčíme do takovéto malé vesničky Letniny. Takže se rovnou můžeme na to podívat, jak to vypadá. Opravdu je taková menší, ale za to je krásná a dá se pořád ještě s ní něco dělat, vylepšovat a tak. Já si myslím, že super. Takže tady jako první můžeme se podívat na obecní úřad a hnedka tady máme kostel a hnedka vedle toho máme hřbitov, tak to je ideální kombinace. Ale mně se líbí, jako říkám, tyhle ty detaily. To je úplně úžasný, že tady máme vidět kostel. Kostel je krásný. Textury. Samozřejmě tady by potřebovali asi trošku to, ale úplně v pohodě a rozumím tomu. To musí být. A jsme přišli akorát na čas. Takže fajn. To je super. Tak, tady máme kontejner pěkně. No, jak živej, opravdu ten kontejner. Pěkný. No a tady máme takový menší hřbitov. A tady máme kočku, takže nebudem nic. A my si ji hnedka chytnem. No, takže jsem rád, že jsem tě našel. Už seš moje. Gratulujeme, našel si Fatimu. Sakra. A tady se to celkem i hodí, jako to je takový jako hodně zajímavý a zvláštní. Že Fatima jako takový to,
já nevím, takový kouzelný, takový černý humor, nebo jak bych to řekl, jo, takový, že tady se to fakt hodí na ten hřbitov, to jméno. Hodně zajímavý, hodně zvláštní, nevím, jestli u toho takhle jako přemýšleli, ale strašně se mi to líbí. Takže mega. Takže OK. Já doufám, že tady nebudou za chvilku ležet ty autoři, jako. Ne, ne, ne. Klukům přeju dlouhý život. Tak jo, hele. Dobrý. Takže tady to jsme říkali, pěkný. Náměstíčko takový, jakoby. OK, tady půjdu asi volit. Takže super. Obecní úřad Letniny. Takže to je fajn. Pěkně udělaný, jako. To se mi líbí. Takový krásný textůrky. Pak jako klobouk dolů. To je krásný. Hele, pojedu asi na kole. Takže jo, hele, tohle by se měli. Vem to tak nějak, jakoby postupně, ať někam nepředbíháme. Tak, tady už můžete vidět klasický domky, můžete vidět, že tady si fakt vyhráli, takže tady dali prostě veškerý příslušenství, co patří jakoby k nějakým rodinným domům a tak. Houpačka, sekačka, to je skvělý prostě. Dříví, sekira, jak je tam zaťatá, to je prostě mega jako. Stůl pěkně, no, to je přesně ono, no. Pěkný. Tady prahadlo, to je prostě klasika, to je normální klasická vesnice. Tak. A tady máme vlastně jednotu, tak to je taková ta taky klasika prostě vesnic těch starších, kde ještě jednoty někde i fungujou. To je paráda. No, těším se sem a doufám, že ji i využijem a doufám, že neboli mám vlastně v úmyslu ji použít tak, že mohli bychom ji použít vlastně tak, že já bych sem vždycky jezdil prostě pro nějaký to pivko, rohlíky, prostě svačinu celkově, takže na to se mega těším. Proč ne, jako? Koukám na nuky tady mají, tak bych se taky jednou mohl stavit. No. Tady akorát to je zavřený teďka momentálně. To je škoda. Nevím, doufám, že někdy odevřou. Zatím to vypadá, že mají zavříno. Ale je to dobrý. Opět tady je kolo. Tak to je fajn. Akorát by to chtělo opravdu nějaký ty lidi, kdyby tady jako seděli. Třeba mně se taky líbilo, nevím na jaký mapě to bylo, nevím, třeba mě opravte, ale strašně se mi třeba líbilo, jako je klasika, že jo, když jde nějaká máma třeba, nevím, s dětma a oni jako mávají nebo takhle, tak to taky je prostě super jako atmosféra, to se mi taky líbí. Tak a tady teda se podíváme do toho stanu, tady má, nazdar, Franto, jak to jde? O, to vůbec nejde, ty vole, nic jsem neprodal. Hele, nezoufej, to bude dobrý. No, nevím, no. Hele, já určitě to přijdu do hospody a pokecáme. Tak jo, no. Tak jo, tak se měj. No. Takže tady máme smíšený zboží, tady se prejdávají palety nebo co. Přesně nevím, kde se to dá tady najít, jako asi někde v tom nastavení, nebo já fakt nevím, jo, jak se to hledá, co se tady to, ale... Tak, super popelnice, špinavý, klasika. Tak by to mělo být. No a tady je prostě klasická ta vesnická, že jo. Samý prostě vesnický baráky. Ty kráso. Ty zvuky, to mi připomíná souseda normálně. Ten taky normálně kutí nebo prostě jezdí autem a furt, jo, sem a tam. No, to fakt jo, ty vole. To je takový ten klasický český kutil, ty vole. Všude bordel a nic nikdy nedodělanýho. To je bomba. Tady jsme přímo teda jako v té vesnici, takže barák na baráku, klasika. Tady jsem ještě někde viděl ty paneláky. Paneláky máme tamhle vzadu. My už se teda jdeme podívat přímo na ty bytovky. Tady ještě by šlo rozhodně něco udělat, si myslím, že nějaký hřiště nebo něco takového. No jako jo. Tak, mrknem ještě na drát.
ne jako na tamhle ten, ale že to jenom se takhle podívám, no tak tohle je pecka. Tohle se mi zase taky líbí, jo. Prostě hnedka vedle, naproti garáže, přesně tak, jak by to mělo být, jo. To je přesně fakt pecka. Zase pecka, asi 10krát jsem to dneska řekl, no ale prostě je to tak, jo. No, tady je to bomba, no. Hnedka pro děti, klasika, to je pěkný. Tady je to stejný, ale nevadí to prostě. Tady to jenom potřebuje dokouzlit tu atmosféru. Jo, to je přesně ono. Tak, to je ončo. No a já akorát se podívám a teďka nevím, nejsem si jistý vlastně, co je tohleto. Takže jinak jsme to prošli tak nějak všechno. Teď jsem na to kouknul a je to výkup balíků. A tamhle klasicky se prodává obilí, takže je tady toho opravdu hodně, takže to jsem šťastný. Těch výkupů je tady trochu více, takže to je skvělý. Tady máme potvoru, takže už si jdu pro tebe. Ahoj. Tak, gratulujeme, našel si tlapku. Tak to je úžasný. Tak, a vidíte, hnedka máme 9 míčů pěkně, 9 milionů korun, no tak to je fajn. Říkám, je úplně jedno, tady se za to nestydím, tady to má ten nápad, tady to má ten for a chcete prostě hrát tuhle tu mapu. To je prostě fakt něco povedeného a mně se to líbí. Takže to je paráda. Jak můžete fakt vidět, těch stromů je tady prostě strašně hodně, takže můžete tady kácet, prostě to je úžasný. Opravdu jo, jsem z toho mega nadšený a doufám, že vy také, neboli další díl, jak to tak vypadá, tak bude muset vybrat nějakou techniku. Já nevím, bojím se toho, ale nebo škoda, že bych jezdil rád s těma starýma strojema, ale vy říkáte, že zatím není jakoby možnost sehnat k tomu příslušenství k těm jakoby starým strojům, takže zatím to necháme na ty střední stroje, jestli souhlasíte. Zatím opravdu tohleto video vydám a podle vašich reakcí tak budeme pokračovat a pak už to půjde samo. Takže těším se na to, vy určitě také. Tahle ta mapa má opravdu něco do sebe a je něco víc než jiný mapy. Je dotáhlá prostě a je taková reálnější. Všechno má jakoby. A mně se prostě strašně líbí. Možná, že se líbí člověku proto, že je taková zatím první a lepší mapa, ale i tak člověk musí uznat, že někdo se nad tím nadřel, strávil na tom nějaký ten čas a všem, který tuhle tu mapu prostě dělali, patří velký dík. Takže děkuju vám za to. Tak jo, přátelé, já bych byl strašně moc rád, kdybyste napsali, až skončí teďka tohleto video, do komentářů, jak teda pokračovat, jestli s těma středníma strojema, jakože asi ano. Zatím to tak vypadá asi nejpravděpodobněji. No a co říkáte na tuhletu mapu a snad se i těšíte na nějaké ty videjka. Doufám, že bude nějaká sranda, zažijeme fakt nějaký dobrodružství. Těším se na to a hlavně se těším u dalšího dílu tady z Farmingu. Tak jo, mějte se a zase někdy. Čau.